Paní ředitelko, státní okresní archiv v Příbrami si na měsíc leden připravil zajímavou přednášku. Ano, na 23. ledna jsme připravili přednášku pana doktora Tomáše Zouzala ke knize Zabráno pro SS. Pan doktor Tomáš Zouzal je mladý historik, který také několik let navštěvoval náš archiv, studoval naše archivní prameny a vydal výbornou knihu Zabráno pro SS právě o vzniku a životě v cvičišti zbraní SS na Sedlčansku. Tehdy ten vznik toho cvičiště v roce 1943 byl spojen s vystěhováním celého Sedlčanska. Je to tedy spojeno se spoustou těžkých lidských příběhů. Tahle ta kniha už je u nás v archivu k dostání a pan doktor Zouzal přijede tedy 23. ledna pohovořit o té knize, o příbězích některých rodin, které se tehdy z toho Sedlčanska museli vystěhovat, a bude při této příležitosti slavnostně kniha prezentována, bude také autogramiáda. Ta přednáška se koná, jak už jsem říkala, je to teda pondělí 23. ledna 2017 od 17:30 od 17:30 v přednáškovém sále státního okresního archivu. Takže všechny srdečně zvu. Myslím, že to bude velmi zajímavý večer, i když to téma není zrovna veselé, ale přijde mi to velmi závažné a jsem ráda, že si na nás pan doktor Zouzal udělal čas. Máme tu leden 2017 a to je období, kdy začínají spolkové a maturitní plesy. I v tomto roce si naše televize pro vás připravila takzvané plesové zpravodajství. Jako první se pojďme podívat na ples střední zdravotnické školy, který se konal v sobotu 7. ledna v Kulturním domě v Příbrami. Dámy a pánové, maminky, tatínkové, babičky, dědečkové, kamarádi, já vás vítám na maturitním plese střední zdravotnické školy a vyšší odborné školy zdravotnické Příbram. Já prosím jeden potlesk, ať to společně natrénujeme.
vynikající, je výborná, jsou to krásní mladí lidé a co říct víc, je všechno před nima, spoustu toho za nima, ale především velký kus práce před nima. Čeká je maturita a já pevně věřím, že to zvládnou a jak se dneska ukázalo, zvládli krásně svůj ples s důstojností a šarmem, tak doufám, že zvládnou i tu maturitu. Já jsem s touto třídou velmi krátce, v podstatě pouze tady ten školní rok a je přesto je hodnotím kladně. Je to parta skvělých mladých lidí a uvidíme ještě v těch dalších týdnech, co nás čeká k maturitní zkoušce, co se vyvrbí a věřím, že spolu ještě zažijeme spoustu zajímavých věcí a to hodnocení bude jenom lepší a lepší. Velké přání do života, tam opravdu slova selžou, protože největším přáním je, aby byli sami sebou, šli svojí cestou a naplnili svůj příběh, tak jak píše velký tympanon Apolonova chrámu v Delfách. Jdi a naplň svůj příběh a aby nezapomněli na této cestě jít za pravdou, protože ta v tomto životě a světě se někdy obtížně hledá a přál bych jim, aby ta cesta byla dlouhá a šťastná. Takže je to úplně skvělý. Tak já si myslím, že na to, jak jsme se všichni báli tohodle z toho významného a noblesného dne, takže nakonec nám to všechno jako se dobře vydařilo a že jsme všichni šťastní a je ten den moc krásný, ten večer. Zatím se mi to líbí, bylo to docela dost příprav a myslím, že to stálo za to. No já si myslím, že ty maturanti se to už je úplně nejmíň. No to je pravda. Dnešní den je úplně super, myslím, že to probíhá velice dobře a myslím, že to bude ještě hodně velká party. Už je to dobrý, už máme to nejhorší za sebou, tu nervozitu. No tak, nervozita opadla, tak dobrý, teď už jenom půlnočko.
sobotu 7. ledna se na zimním stadionu v Příbrami uskutečnil amatérský turnaj hokejistů pod názvem Amatér Cup 2016. Naše televize u toho nesměla chybět. Chtěl v první řadě pozdravit všechny diváky televize Fonka a obyvatele Příbramy, popřát jim do nového roku hodně zdraví, štěstí a lásky. Samozřejmě i vám, pane redaktore. Na zimním stadionu se koná turnaj ryze Amatérská Cup. To jsou amatéři, kteří nejsou registrovaní v žádné soutěži, nehrajou ani hobeligy. Hraje tady 6 týmů ve 2 skupinách po 3 týmech ve velké hale. Hrajou hráči Rustika, hráči Vorlů a Drahlína. A v malé hale tam hrajou Višňová, Stará Huť a Bakar. Hraje se systémem ve skupině každý s každým, 2x20 hrubého času, potom z toho vyplynou pořadí v tabulce a hraje se následovně třetí, druhý a první z každé skupiny je potom v finále. Tak turnaj je krásně připravený, zatím jsme vyhráli všechny nebo oba dva zápasy, na který jsme se snažili pečlivě připravit a jde zatím všechno podle plánu, jak má. Takže doufáme, že postoupíme ještě dál a dosáhneme nějakého dobrého výsledku. Tak zatím máme za sebou první zápas a vyvíjí se to dobře. Je to fajnový si takhle zahrát mezi amatérama. No. Tak určitě je to příjemné zpestření si zahrát takhle s kamarádama, který se scházíme už asi 5 nebo 7 let a chodíme pravidelně každou středu. Nikdo z nás nikdy hokej nehrál závodně, ale takovýhle turnaj si myslím, že je ideální takový udělat nějakou konfrontaci s jinýma týmama. Perfektní příprava spoluhráčů, perfektně zajištěná obrana a samozřejmě nejlepší golman. Že? Hráči si ten turnaj pochvalovali, kterých jsme se ptali samozřejmě, takže si myslím, že i odezva dobrá u hráčů. Co ceny třeba do tohoto turnaje, kde se je scháněl, anebo kde se scháněly finanční prostředky na to, aby se to uspořádalo? Takže samozřejmě finanční prostředky v dnešní době schánět je těžká věc. Já jsem se domluvil s chlapama na nějaký ceně, kde se zaplatí ledy, zaplatí se samozřejmě rozhodčí. Koupí se poháry, který když budete chtít, můžete nastočit v restauraci, kde jsou vystavený. Pro každý tým je jeden pohár. Budu hodnotit nejlepšího brankaře, nejlepšího útočníka, nejlepšího střelce a nejlepšího obránce. V té ceně startovného je samozřejmě velký bohatý raut, kde ty chlapi po té vysilující námaze a potom hokeji si rádi posedí u dobrého jídla, povídají si o turnaji a mám tam takovou specialitku, že už se mi pozvali hráči z Hobeligy Příbramský, Sršník, který jsou zatím na posledním místě,
a pravděpodobně se mi přihlásí ještě jeden tým s tím, že bychom na sklonku února nebo začátku března udělali vyzývací turnaj těchto dvou hobby týmů proti prvnímu a druhému z tohohle amatérkapu, že by poměřili mezi sebou síly, protože se proslýchá, že by někteří tyhle ty amatérští hokejisti měli zájem třeba na příští sezónu se přihlásit do přídavské hobbyligy. Tak pojďme prozradit našim divákům, jak nakonec turnaj dopadl. Jo, tak turnaj dopadl velice dobře, ta očekávání, velké poděkování patří všem hráčům, všem účastníkům turnaje. Jsem rád, že se nestalo žádné velké zranění, až na jeden malý úraz, ale to je taková malá záležitost, to jsme všechno pořešili. A jinak turnaj vyhrál tým Bakarů, druhý byli Worli, třetí bylo mužstvo z Višňový, čtvrtý byl Drahlín, pátý bylo Rustiko a šestá byla Stará Huť. Jinak jsem se všema účastníkama hovořil při vyhlášení, u kterého jste osobně byl, a domluvili jsme se na tom, že toto byl nultý ročník a budeme vlastně příští rokem začínat jakoby první. Pokusím se to udělat pod záštitou města, že bychom to udělali jakoby putovní pohár a nalákat ještě další dva týmy, aby to bylo pro 8 týmů, aby to bylo atraktivnější a budu se těšit na spolupráci jak s hráčema, s televizí, s Vonkou a s váma. Tak, váš tým vyhrál dnešní turnaj. Jak ho hodnotíte a přijmete výzvu, kterou tady říkal pan Kruta? Tak, turnaj hodnotím jako úspěšný. Přijeli jsme roli outsidera, ale jak se nakonec ukázalo, tak jsme nakonec vyhráli. No. No a jak jsem se bavil s týmem, tak výzvu určitě přijmeme. Složím to znova a zkusíme to. No. Podle mě na to kvalitu asi máme, když jsme dneska vyhráli, tak to můžeme zkusit. Dneska vyhrál! Blackout! Kde vyhráme příště? Blackout! Snowboardy! Kašer! Dostali! Dneska vyhrál! Bude dneska! Kašer! Rozjedeme to? Já! Jen se trochu prokrvuju! Každý zpěvák bude toužit po nesmrtelné slávě v naší pěvecké soutěži. Doufám, že je tohle jeviště stavěné na naše šunkofláky! Yo, Humpty, you're really funny looking. That's alright, cause I get things cooking. Come my lady, come my lady. You're my butterfly, sugar baby. Oh my gosh, look at her butt. Oh my gosh, look at her butt. Jsi v pořádku? Já jsem jak rybička šmudlo. A co vy? Od tvůrců filmů Já padouch a Tajný život mazlíčku. Chcete být hvězdou a vyhrát 100 000? Tak budete ronit krev, pot a slzy vážení. Jo, moc to neštimuje. Kde je Johnny? Nevidím ho. Kde jsi vězel? Byl jsem na zkoušce. Tati, nechci skončit ve tvý trupě. Chci být zpěvák. Čím jsem si zasloužil tohle putiš k ničemu? Umím zpívat, ale jsem děsný nerva. No tak, zabejči se! Ty to snad nechceš? Jsem doma. Co se tady děje? Strach je mocný, ale sny jsou mocnější. Víš, co je bezva, když dopadneš na dno? Ze dna vede jediná cesta, a to... Letos. To je můj kluk! Zas tak dobrá není. Jo, přesně, brouku. Tam nevlezu. Mám hrozný strach. Prostě zpívej. Je, pardon, já... Zpívej! Hoši, proč neskoušíte? Je konec. Podle nich jsem nesnesitelný egomaniak. Ani nevím, co to znamená. Brzy v kine.
Dámy, slečny, dívky, zůstala vám po Vánocích kila navíc. Máme pro vás tip, jak se svým tělem správně zacvičit. Lucie, o vás se ví, že sportujete velmi aktivně, si udržujete úžasnou postavu. Řekněte, jakým způsobem omezujete se v jídle nebo v pití? Já si myslím, že třeba mít všeho s mírou. Já hlavně hodně spím. Ale docela i hodně jim, ale docela i myslím na to, že prostě v tomhle věku, když už člověk trošku stárne, tak už není všechno úplně zadarmo. Samozřejmě hodně sportuju, ale také občas docházím na procedury, které postavu vyladí a vylepší. Tak chodím sem do ProLine Body. Ano, vy jste tváří vlastně už od počátku tohoto studia. Řekněte, co můžete konkrétně doporučit, co funguje? Tak skvělý je Byline, kryolipolíza, také vakupres na celulitidu, strašně skvěle působí a K2 Hiking, to je takový trošku spojení i s tou fyzickou námahou, tak tohle všechno bych doporučila kombinaci. Přijde klientka, která nám řekne, co jí trápí a my se zaměříme na postavu. Uděláme analýzu zdarma, zvážíme, změříme a probereme, co je pro ní výhodný. A můžeme spojit s jídelníčkem a s jakýmkoliv poradenstvím. Dawson Bobcat. Firma s historií. Firma s budoucností. Chcete se podílet na vývoji našich strojů? Webové stránky www.bobcatdobrys.cz. Krásná letní kolekce riflového sortimentu, trička, halenky, kalhoty, kabelky, tašky, pásky, čepice nebo šortky. To je obchod Pepe Jeans, který sídlí v Příbrami v Hrabákově ulici naproti průmyslové škole. Kvalitní oblečení pro ženy i muže a nyní i s nabídkou spodního prádla značky Calvin Klein. Otevřeno tady mají od pondělí do pátku od 10 do 18 a v sobotu od 10 do 12 hodin. A pro všechny zákazníky velký letní bonus, sleva 25% na všechno zboží. Pepe Jeans v Hrabákově ulici v Příbrami, to je kvalita, krása a radost při každém nákupu. Zastupitelé Středočeského kraje schválili rozpočet pro rok 2017. Byla ukončena první etapa rekonstrukce mostu přes Želivku. Prvním letošním miminkem Středočeského kraje je chlapeček Šimon.
Zastupitelé Středočeského kraje schválili v pondělí 19. prosince rozpočet kraje na rok 2017. Odhlasovali ho ve verzi, kterou navrhli krajští radní. Nově sestavený rozpočet umožní v roce 2017 snížit současné zadlužení kraje ve výši 2,57 miliardy korun o 240 milionů korun. Návrh rozpočtu Středočeského kraje na rok 2017 vychází ze schváleného rozpočtu roku 2016, z rozpočtového výhledu kraje a z předpokládaného inkasa sdílených daní v roce 2017. Předkládaný návrh rozpočtu Středočeského kraje pro rok 2017 je sestaven ve výši příjmů 20,2 miliardy a ve výši výdajů 20 miliard korun. Ta priorita je doprava, oprava silnic, oprava mostků, proto jsme i tam nasměrovali více peněz. A to o 15,2% oproti předchozímu roku, tedy 3,75 miliard korun. O 14% více než v roce předchozím, tedy bezmála 605 milionů, pak dostane kapitola školství, která se navyšuje oproti schválenému rozpočtu z minulého roku o celých 70 milionů korun, přičemž 60 milionů korun by mělo jít na provoz našich škol, které byly v minulých letech velmi podfinancovány. V oblasti zdravotnictví je v rozpočtu na rok 2017 celkem 790 milionů 300 tisíc korun a oproti roku 2016 je navýšen o 55 milionů 160 tisíc korun, to jest o 7,5%. V případě zdravotnictví my musíme řešit zásadní problém, který vznikl ve středních Čechách v uplynulém období. Kladenská nemocnice se potýká s hlubokou ztrátou, za loňský rok 185 milionů korun, v letošním roce předpokládají ztrátu 90 milionů korun. Další ztrátu generuje nemocnice v Mladé Boleslavi. To jsou vážné problémy, kvůli kterým my jsme do toho rozpočtu promítli jako poměrně neobvyklý nástroj rezervu. Ta je ve výši 300 milionů korun a je určena na krytí ztrát hospodaření krajských nemocnic do roku 2016. Na provoz zdravotnické záchranné služby Středočeského kraje pak půjde 452 milionů korun a na ztrátové činnosti nemocnic a nové pavilony 193 milionů. Čekají nás také méně příjemné věci a to je třeba řešení situace kolem letiště Milovice. Tak bychom byli rádi, aby se nám podařilo naplnit víc plán investic a zásobník projektů, abychom mohli postupně ještě lépe a více čerpat z evropských fondů. Zastupitelé na svém prosincovém zasedání schválili také změny složení řídících orgánů v 5 krajských nemocnicích. Vedení kraje do nich přizvalo i zástupce opozice. První etapa technicky náročné rekonstrukce mostu přes Želivku u exitu D1 Loket byla ukončena. Stavbaři se v ní zaměřili na kompletní výměnu mostního svršku a jeho vybavení. A začalo se stavět koncem června letošního roku. Jak vidíme, 21. prosince se tato stavba uvádí do provozu. Její první etapa, která stála 61 milionů. Následně začíná druhá etapa, která by měla stát asi 38 milionů. Druhá etapa bude zaměřena na sanaci spodní stavby mostu, nosné konstrukce a pilířů. Práce na mostu budou zahájeny, jakmile to počasí umožní. Most bude během stavby druhé etapy průjezdný, i když za podmínky snížené rychlosti či uzavření části jízdního pruhu. Teď vlastně byla provedena prohlídka i s policií a tak dále a most je uveden do provozu. Díky otevření tohoto mostu se dojezdové vzdálenosti obou katastrů samozřejmě zkrátí. Ty dojezdové vzdálenosti byly velmi dlouhé a měly vliv samozřejmě jak ekonomický, tak časový vliv na dopravu těch obyvatel do těchto lokalit. Krajská správa údržby silnic Středočeského kraje financovala první etapu stavby z prostředků Středočeského kraje. 56 milionů proplatí Evropská unie. Téměř o 40 milionů více je vyčleněno v letošním roce také na regionální rozvoj Středočeského kraje. Prostředky mají na pomoci zejména rozvoji technické infrastruktury a občanského vybavení v regionu. Ty peníze chceme nasměrovat nějakým cílem. V oblasti infrastruktury vidíme dneska 3, pomoc s výstavbou škol, chybějících školních kapacit.
to je otázka, řekněme, příštích 2 let. Otázka vodovodu a kanalizací a protipovodňových opatření v životním prostředí a hasiči, složky IZS. Všechno by to mělo být ale spolufinancování něčeho, co zároveň financují obce a zároveň financuje stát. V souvislosti s tím připravuje kraj nové podmínky pro čerpání dotací obcí a měst. Pokud budeme pomáhat, tak budeme pomáhat absolutně transparentně. Nebudeme přidělovat peníze v individuálních dotacích, ale pouze v grantových schématech. A v grantových schématech kritéria budou velice jednoduchá, transparentní, přezkoumatelná, takže každý bude vědět, proč na nějakou dotaci došáhl nebo nedošáhl. Letos je na tuto kapitolu vyčleněno v krajském rozpočtu bezmála 94 milionů. V loni to bylo 56 milionů 800 tisíc korun. Ve čtvrtek 8. prosince byl v Panenských Břežanech ukončen projekt rekonstrukce zámku, zámeckého areálu a vybudování památníku národního útlaku. Tak a je to. Památník připomíná hrůzy německé okupace českých zemí, osobní hrdinství příslušníků domácího i zahraničního odboje a potrestání válečných zločinců a kolaborantů. Expozice je poměrně široká, určitě není monotematická. Můžeme si vlastně vzpomenout hlavně období druhé světové války, ale i období před druhou světovou válkou, kde tady na zámku bydleli významní podnikatelé z oblasti cukrovarnictví nebo výroby nábytků. Poté tady pobýval i s rodinou Karl Hermann Frank například. V multimediální expozici se objeví původní uniformy, osobní korespondence, dobové tiskopisy a díky spolupráci s památníkem Pankrác zde bude například také původní oprátka, s níž se během období okupace popravovalo, nebo dveře z pankrácké věznice. Návštěvníkům se zde rovněž naskytne poněkud morbidní pohled na rekonstruovaný smrtící stroj, známý jako gilotina. Já věřím, že to bude centrum nejenom pro návštěvníky té historie, ale i pro to celospolečenské téma, jako jsou například koncerty nebo různé dýchánky v zahradě nebo třeba i svatby. Areál Panenské Břežany se skládá z překrásného barokního zámku a unikátní kaple svaté Anny, projektované slavným architektem barokní gotiky Janem Blažem Santýnym Eichelem. Tento projekt se datuje, ten záměr, od roku 2011. Středočeský kraj podpořil poměrně významnou finanční částkou, byť se na tom podíleli i evropské dotace. Celková částka toho projektu dosáhla 52 milionů korun a z toho 22,3 milionů byla poskytnutá dotace. Památník v Panenských Břežanech by měl tvořit spolu s Lidicemi a Terezínem určitý trojuhelník paměti národa daného období. Je rovněž součástí oblastního muzea Praha Východ a veškeré informace pro zájemce budou zveřejněny na webových stránkách muzea www.muzeumompv.cz. Prvním miminkem Středočeského kraje v roce 2017 je chlapeček jménem Šimon. Narodil se v nemocnici ve Slaném 18 minut po půlnoci. Malého Šimona přišla osobně pozdravit hejtmanka Středočeského kraje Jaroslava Pokorná Jermanová, která jeho matce při této příležitosti předala šek v hodnotě 10 000 korun. Narodil se asi o 9 dní dřív, ale nám to bylo úplně jedno, hlavně, že je všechno v pořádku. Malý Šimon po narození vážil 2,7 kg a měřil 8,40 cm. Já bych popřála nejenom tomuto miminku, ale všem miminkům, které se narodili anebo se ještě narodí, hlavně hodně zdraví a štěstí. Maminkám přeju pevné nervy a to zdraví také, protože to dítě velmi rychle, děťátka vyrostou a pokud jsou zdravá, tak všechno lze řešit. Ve Slánské nemocnici v loni provedli 766 porodů. Ty porody nemáme naplánované samozřejmě, takže chodí ve vlnách. Někdy porodí za den 5 maminek, někdy nemusí porodit a žádná. No, většinou ten průměr je tak 2 maminky za den, co u nás porodí. Termín porodu je podle odborníků možno do jisté míry naplánovat předem. To ovšem nebyl případ malého Šimona. Ten si datum a hodinu svého narození vybral sám. Existují pracoviště, kde se může provádět takzvaný programovaný porod, dělá se v dopoledních hodinách, ale je to především u žen, který třeba má nějakou nemoc, předpokládá se třeba nějaká komplikace, tak aby byl
byl kompletní tým a byli všichni připraveni a mohli se toho účastnit aktivně. Ale tady u paní Fouskový nebyl důvod a rozeběhlo se to, jak mělo, a proběhlo to úplně přirozeně. Pořadí druhé letošní dítě přišlo na svět v mělnické porodnici 2 minuty po Šimonovi. První holčička roku 2017 ve Středočeském kraji se narodila v Mladoboleslavské nemocnici 3 minuty před 1 hodinou raní. V loňském roce se narodilo první miminko v Benešově, a to 29 minut po půlnoci. Stejně jako letos to byl chlapec, jménem Šimon. Dnes vás pozveme na výlet do Chvalského zámku v Horních Počernicích. Podle testamentu vdovy po zakladateli kaple betlémské Václavu Křížovi z roku 1428 vznikl v 15. století. Ale jsou historikové, kteří si myslí, že Chvalský zámek pochází už z roku 1088, nebo spíše Chvalská tvrz, jako součást darování 6 popluží Vyšehradské kapitule. V 16. století byla původní tvrz přestavěna na zámek rodem Kariků. V roce 1602 se pak objekt dostal do rukou jezuitského řádu. A to tak, že ho postoupil Jan Daniel Kaprska Prštejna tomu jezuitskému řádu, protože byl zadlužený. A jezuité tady zavedli vzdělanost. Ten zámek sloužil vlastně jako taková kolej pro laické faráře a budoucí kněží. V roce 1919 se dostává zámek pod ministerstvo Orby a bohužel v 50. letech pod státní statek, a tím začala devastace zámku, kterému na konci 20. století hrozil zánik. Naštěstí ale vznikla nadace na záchranu tohoto historického objektu a pomocí prostředků z Evropské unie byl 1. května roku 2008 slavnostně otevřen pro veřejnost. Právě v těchto dnech probíhá v prostorách zámku výstava reprodukcí Josefa Lady s názvem Ladovské Vánoce. Je určená dětem i dospělým a je zde vystaveno asi 65 krásných reprodukcí Josefa Lady, především ze zimního období, ale i z celého roku. Podrobnosti o návštěvní době Chvalského zámku se dozvíte na webových stránkách www.chvalskyzamek.cz. A je tady poslední kolo naší soutěže. Dnes budeme hrát o wellness pobyt na 2 noci pro 2 osoby v Top hotelu Praha. Ptáme se, ve kterém století byla Chvalská tvrz přestavěna na zámek. Za A v 15. století, za B v 16. století, nebo za C v 17. století. Odpovědi s adresou a telefonem posílejte na e-mail soutěž@regionalnitelevize.cz. Poprvé v novém roce vás zdravíme se zprávami z Gymnázia Příbram. Je tu leden 2017 a s ním pravidelné televizní zpravodajství školní televize GEMTV. Vítejte u jeho sledování. Začneme jak jinak ještě v loňském roce, a to dnem otevřených dveří. Ten škola pořádala 7. prosince a jeho jednotlivá stanoviště vám představí sami aktéři. Tady uvidí skladbičku, kterou nacvičila děvčata ze první B a sami si vybrali hudbu i sami si ji vytvořili během tělocviku. My tady máme připraveny nějaké netradiční aktivity do tělesné výchovy. V redakci školní televize GYMTV ukazujeme návštěvníkům naši práci, techniku nebo také třeba 3D obraz a mohou si to vyzkoušet například klíčování naživo. Dneska tady jsme v rámci angličtiny a snažíme se to tady nějak oživit zábavně. Prezentujeme soutěž Voda živá a snažíme se lidi informovat o stavu Příbramského potoka. Tady jste mohli vidět nejrůznější pokusy od hrnečku vař přes štěkání vodíku až po zubní slonu, teda zubní pastu pro slony. My jsme dnes hráli v rámci angličtiny divadlo Červená karkulka.
A do toho to divadla se zapojila celá naše třída Sekunda. My jsme pro návštěvníky otevřeného dnu připravili zeměpisné hrátky. Připravili jsme se zeměpisné kvízy, doplňování do map, přiřazování k fotografiím. Mohli tu vidět například tamhle vzduchová hlavice, tu operuju já, to je nejlepší pokus. Tamhle máme ještě pokus na parní stroj, také tam máme silouměr. Do knihovny jsme připravili zvláštní čínský hlavolam Tangram, který mohli děti skládat a zároveň tady byli pro ně připraveni průvodci ze třídy Primy, kteří tady byli připraveni budoucím zájemcům nebo našim zájemcům o budoucí studium odpovědět všechny otázky. V rámci společenských věd na střední škole se učí velké množství oborů, tak jsme si připravili prezentaci o tom, které obory to jsou, co se v těch oborech učí a na co budoucí studenty ty obory připravují. My jsme v učebně francouzského jazyka a připravili jsme si informace pro budoucí studenty o studiu, o jazykových certifikátech, o tom, jak výuka probíhá. Pro studenty jsme si připravili prezentaci výuky ruského jazyka na naší škole formou prezentací, recitací a lidových písní. My jsme si dneska připravili pro studenty informace o tom, jaké možnosti mají, když studují němčinu nebo vyberou si němčinu tady u nás na gymnáziu. Pro návštěvníky jsme se připravili prezentaci projektu CAS, což je vlastně partnerská škola soukromá anglická z Southamptonu. Pro naše návštěvníky jsme si připravili spoustu robotů. Nejzajímavější je určitě robot, který skládá Rubikovu kostku. Projekt Erasmus Plus si připravil prezentaci dvouleté práce, která už je za námi. Výstupy, jako jsou mapy, počítačové animace a také se podělují o zážitky se studenty ze zahraničí. Studenti tercie, kterých je tady většina, tak vyrábějí, vytvářejí keramické kachle ve formě domečků různých, co si podle své představy každý připravil. V hudební dílně se letos účastní zpěvecká skupina ze 3. A. Potom tady máme gymband, studentský orchestr. Studenty, kteří se rozhodli navštívit dnešní den otevření dveří, jsme si připravili prezentaci z výletu do Skotska, který se uskutečnil minulý rok. My jsme si pro budoucí studenty našeho gymnázia připravili běžnou hodinu dějepisu, kdy vlastně chceme ukázat, jak probíhá výuka a zrovna dneska jsme probírali zrod nacismu. Naším úkolem je představit výuku biologie na gymnáziu, a to především tu část praktickou, což je mikroskopování, příprava různých řezů a preparátů a pitva ryby. Robosoutěž. Tohle každoroční klání robotů a jejich konstruktérů a programátorů předloni tým z gymnázia na republikové úrovni ovládl. Také letos družstvo postoupilo do českého finále. V patách jim byli Matouš Etler a Stanislav Kamenický. Náhodnému přihlížejícímu by se toto dopoledne na katedře kybernetiky muselo zdát jako výjev z blízké budoucnosti. Už od rána se totiž připravenou tratí proháněli roboti všech možných tvarů a velikostí a sledovali je pozorné oči jejich tvůrců. Nešlo o scénu vytrženou ze sci-fi románu, ale o soutěž pro středoškoláky a vysokoškoláky. Takzvaná robosoutěž, inspirovaná v zahraničí, je zaštiťována již zmíněnou katedrou kybernetiky ČVUT. Tak ten nápad vznikl trošičku oklikou. Profesor Šebek se byl podívat na univerzitě ve Stuttgartu, kde mají obdobnou soutěž pod názvem RoboRace. Inspiroval se v podstatě jejich soutěží a pokusil se prosadit v bakalářském programu kybernetika a robot povinný předmět roboti. Což se mu povedlo, je hned v prvním semestru jako povinný předmět a od toho už nebylo daleko k myšlence uspořádat robosoutěž pro středoškolské týmy. Všichni roboti jsou postaveni ze stavenice Lego Mindstorm, buď z verze NXT, anebo EV3, a museli být schopni následovat různě zkroucenou, rozšiřující a zužující se čáru, projet budiště, které se měnilo každé kolo, a znovu následovat čáru zpět do cíle.
Robot musel být absolutně autonomní a zásahy nebyly povoleny, jakmile robot opustil startovní box a konkurence rozhodně nebyla malá. Oba gymnazijní týmy čelili celkem 30 soupeřům, 16 z univerzit a 14 z jiných středních škol. Do závodu vložili svůj pot, krev a slzy i dva týmy z gymnázia. Byli jsme tady každé volné odpoledne a stavili jsme, co jsme mohli. S tím, že finální verze byla dokončena až asi týden před soutěží. Obě družstva udělala spoustu práce jak doma, tak na robokroužku ve škole vedeném panem profesorem Benešem. No, atraktivní je to, že studenti si ověří svoje technické schopnosti, samozřejmě si je nějakým způsobem vylepší, naučí se případně si vylepší svoje logické myšlení, naučí se trochu programovat, no a samozřejmě pak mají radost výsledku, když to všechno funguje tak, jak má. Na konci sice nebylo potvrzeno zadání příští robosoutěže, nicméně pořadatelé napověděli, že jednou z kategorií bude i krása designu. Tak uvidíme, kdo se stane Miss Robot 2017. Jak se gymnazisté umístili? Team Mindbreak skončil 17. a Team Mindmaze 13. Stanislav Kamenický, Gym TV, Příbram. Hlavní město Rakouska a neopakovatelná atmosféra Vánoc. Takové byly dva předvánoční jazykové poznávací zájezdy do Vídně. Na prvním z nich natáčeli Ondřej Lux. Symboly a atmosféra předvánoční Vídně přilákaly plný autobus studentů. 8. prosince vyrazili ti německy mluvící na jednodenní výlet s doprovodem paní učitele Karasové, Oravské a Reismüllerové. Šlo o první ze dvou zájezdů do rakouské metropole. První zastávka – Hundertwasserhaus. Excentrické architektonické dílo, dokončené roku 1985. Dnes je oblíbenou turistickou atrakcí a studenti tady dostali trochu volného času na drobné nákupy v Hundertwasser Village. Za mnou můžete vidět Schönbrunnský palác, ve kterém nás za pár minut čeká samotná prohlídka interiéru. Studentům se tedy naskytla možnost nahlédnout do 40 místností jednoho z nejkrásnějších barokních areálů v Evropě. Po prohlídce se zastavili na Schönbrunnských adventních trzích a pak už odjeli do centra. Nejdřív prošli okolo Hofburku, palácového komplexu v minulosti sloužícího jako královské a císařské sídlo, potom přes Maria Hilferstraße, jednu z největších nákupních ulic, až ke známému symbolu Vídně, katedrále svatého Štěpána. Poté měli studenti rozchod a mohli se volně pohybovat po živém adventním centru města. Sraz byl daný na svátečně vyzdobeném náměstí Marie Terezie. Nakonec zůstali studenti rozchod na vánočních trzích, kde mohli nakupovat dárky pro své blízké. Sára Sovičková, Gym TV, Vídeň. Vánoce samozřejmě připomněl i školní orchestr Gym Band. Jeho vánoční koncert odstartoval 20. prosince v podvečer a vidět jste ho mohli v našem přímém přenosu. Na místě byl ale i reporterský štáb Gym TV. Vánoce. Jedno z nejkrásnějších období roku a v jeho patách byl i Gym Band. Školní orchestr totiž každoročně pořádá vánoční koncert a ten letošní připadal na 20. prosince. Skupina studentů pod vedením paní profesorky Miloslavy Šmolíkové zahrála několik tématických, tedy vánočních písní, ale i zažité klasiky jako Rolling in the Deep nebo Let It Go. Některé byly do repertoáru Gym Bandu nově zařazeny a na veřejnosti zahrány poprvé. Letos máme nové skladby Drag Me Down od One Direction, potom filmovou hudbu Piráty z Karibiku a do třetice vánoční píseň americkou All I Want for Christmas Is You. Nové nebyly jen písničky, ale i tváře. Úplnou premiéru měl student první C, Pavel Urban. Změna nastala také mezi hudebníky. Například ten nejmladší hrál na housle. Mně to přišlo teda dost krátký, nevím, jestli je to tím, že mě to bavilo, nebo jsme hráli méně písniček, než se hraje normálně, ale užil jsem si to a všechno bylo fajn. Posluchači byli převážně profesoři, rodiče, ale i široká veřejnost. Byla jsem tu po několikáté a slyšela jsem i na jiných akcích. A moc jim fandím. Na koncert mohl přijít každý a ti, co nenašli čas, mají možnost shlédnout záznam zprostředkovaný školní televizí Gym TV na síti YouTube. Gym Band vánočně naladil diváky na nadcházející Štědrý den. Anna Praská, Gym TV, Příbram.
Přespat ve škole není od věci, zvlášť když pozdě končíte a brzy začínáte. Ti, kteří ve škole přespali z pátku 16. na sobotu 17. prosince, tak ale učinili z jiného a už docela populárního důvodu. Noc z pátku 16. na sobotu 17. prosince byla jako dělaná pro spaní ve škole. Ani tento rok nechyběla noc v knihovně, tentokrát pro třídu tercie. Paní knihovnice si pro žáky nachystala zajímavé téma, které je podle mnohých největším vynálezem lidstva – písmo. Žáci se rozdělili do 4 skupin, ve kterých hráli všelijaké hry spojené s písmem po celém světě a nechybělo i písmo fiktivní, jako je Černá řeč Mordoru. Celou noc zakončila bojovka, ve které žáci běhali po škole a hledali lístečky, na kterých bylo hlaholicí napsáno nějaké české slovo. Můžu rozhodně zhodnotit terci, která se zúčastnila noci v knihovně, a můžu říct, že mě opravdu velmi mile překvapili. Že jsem čekala, že to bude náročnější, hektičtější, a byla jsem opravdu velmi mile překvapená tím, že s tercí se pracovalo velmi, velmi dobře. Terciáni obsadili spodní patro a hráli různé hry. Zatímco v ateliéru se celou noc malovalo. A to už od odpoledních hodin. Každý žák si mohl zvolit libovolné téma a i techniku, jakou bude pracovat, takže rozmanitost děl rozhodně nechybělo. Všechna byla něčím originální a svá, ale každému se líbí něco jiného. Nejvíce mě zaujala akvarelová malba studentky Terezy Eisenreichové ze 3. ročníku. Letos na noční malování tvořila vlastně květy a bylo to velice pěkné. A chce svou přátelskou atmosférou natknout všechny. Zkusit si to můžete i vy. Možnost totiž budete mít už na jaře. Klára Fichtnová, GYM TV, Příbram. Anketa. Otázka byla tentokrát zase pěkně vykutálená. Tak jak si s ní respondenti poradili? Pojďme se podívat. Jaká je tvoje nejoblíbenější komplexní sloučenina? Komplexní sloučenina? Tak to je zajímavá otázka. To jsem nečekala. Tak napadá mě tak modrá skalice. Neznám komplexní sloučeniny. Asi syrovodík, protože hezky voní. Asi hemoglobin. Tak to bych zatím přinechal na Richarda tuhle tu odpověď. No, tak vzhledem k tomu, že z nich dneska píšem, tak asi bychom něco měli vědět, no, tak. A no. Já to zkusím. Já bych tam dal třeba, co tam máme, tetraamin, chromitý kation známe. Ježiš, tak to je otázka, teď jsme zrovna probírali. No asi z komplexních těch barviv zřejmě hemoglobin, bez kterého bychom nemohli žít, nebo modrá skalice třeba. No asi žlutá krevní sůl. To bude nějaký síran, tetra aqua, nikel natý. Leden 2017 bude především ve znamení dolaďování vysvědčení. Je to tak, Matouši? Rozhodně ano, ale připomeneme i některé akce, které nás čekají. Příjemný den. Po celý leden budou probíhat předmětové soutěže především na školní a okresní úrovni. Tak třeba příští týden to bude angličtina ve školních kolech a o týden později dějepis na úrovni okresní. 21. ledna, tedy v sobotu dopoledne, zveme všechny zájemce o studium, jejich rodiče, ale také třeba naše absolventy na druhý den otevřených dveří. Připraveny budou učebny i pedagogové a my se těšíme na všechny návštěvníky. 3. února nás pak všechny čekají pololetní prázdniny. A už teď zveme všechny jménem Oktávy a 4. C na první maturitní ples. Vše vypukne 3. února večer. Teď ale teprve vstupujeme do měsíce ledna a kdo jiný by měl promluvit na začátku roku než ředitelka školy Iva Kadeřábková. Tady je její novoroční přání. Milí studenti, vážení diváci školní televize GYM TV, dovolte mi, abych vám popřála úspěšný, radostný rok 2017. Studenti, ať se vám daří v osobním i pracovním životě. Maturanti, přeji vám hodně úspěchů u maturitní zkoušky a dobrý start na vaše vysoké školy, na které se chcete
umístit. Všem těm, kteří si vyberou naši školu, tak přeji velmi příznivou atmosféru a právě dobrou volbu gymnázia Příbram Legionářů 402. Vážení přátelé, ať je rok 2017 příznivý. S přáním pevného zdraví a mnoha úspěchů do roku 2017 se připojíme i my. A v únoru u dalších zpráv na shledanou. Dawson Bobcat stále roste. Chcete být u toho? Hledáme nové kolegy do svařoven. Telefonní kontakt 318 532 447. Webové stránky www.bobcatdobris.cz. Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla potřebné k pravidelné technické prohlídce. Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly Obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK Obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Božkár servis sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.asocom.cz. Krásná letní kolekce riflového sortimentu, trička, halenky, kalhoty, kabelky, tašky, pásky, čepice nebo šortky. To je obchod Pepe Jeans, který sídlí v Příbrami v Hrabákově ulici naproti průmyslové škole. Kvalitní oblečení pro ženy i muže a nyní i s nabídkou spodního prádla značky Calvin Klein. Otevřeno tady mají od pondělí do pátku od 10 do 18 a v sobotu od 10 do 12 hodin. A pro všechny zákazníky velký letní bonus, sleva 25% na všechno zboží. Pepe Jeans v Hrabákově ulici v Příbrami, to je kvalita, krása a radost při každém nákupu.